but I don't have time. Not that many. Zbínku, nechlastej a pojď. A on říkám, já nejsem Zbíněk, on je tam dole. No. On, tak jo. Víš, že mám mokrý zadek? Chceš se podívat? Já máš mokrý pořád. Mám mokrý zadek? Ukáž. Máš? Nemá, mám mokrý boty akorát. Řeku, to ještě dobrý proti tomu dneska. Tak jo. Ještě dobrý proti tomu slizu. A pojedete. Jedem. Proti tomu slizu. Co počkej, FIFA, teď se musíme soustředit. Tebe jsme tady potřebovali. Že FIFA, teď jedem a soustředíme se. To si odlož tady do klína. To by nezavírej to, to by... Ruce? Jo, to za... Tehle by se soustředit, jo. Bo ta čarodějnice tam sama nevíde, jako. Ta sedíte na blátě. FIFA, teď, jako... Babi, můžu tím zajet? Nerušte nás, jo? Píš, nekůž, nekůž. Nerušte. Myslím, že byste měli pěšky. Jo? Půjdem pěšky. Co? No, Roberto. Půjdem. Já vím tak, na něco jsem přišel. Půjdem. Jo? Na co? Že odletí do oblak a už nikdy se nevrátí. Na to si já ne. A jsme tady všichni! Jo! Chci poděkovat všem pořadatelům téhle akce! Většině věku Vostra! Motorová pila Viktor! Největší účast téhle akce! 2745 Franta Plch! Hoří mě za prdelí, je to dobrý! A jeho Zetor! A ty taková! 4x4! A vozejk! Kadla! Děkuji! No oheň potřebuji. Zapál. A tenhle oheň v týmhle roce věnujeme všem, kteří tady mezi náma nejsou. Děkuji. Palte. A sever.